Čau, vítáme tě u nového videa a dneska mě Honza ukecal, že půjdeme vytáhnout Miaty a tady kousek od garáže máme takový legálně domluvený plácek, tak jsme se rozhodli, že si tady půjdeme na chvilku zablbnout a pak se vrátíme zpátky na garáž a budeme makat na 92. Hej. Tak jdeme na to? Doufám, že to nerozbijem, kamu. Já vím, že to jedno už to rozbil. Jo, to si můžem ukázat vlastně. Pojď, Tome, já ti něco ukážu. Ne, kamo, to Han profesionálně vyklepával zpátky, to bylo mnohem horší. To je profesionální karoserská práce. Ještě dveře. A tady blok. Ale světlo už mám nové. Světlo už máš nové, já jsem taky dostal. No já jsem svojí Miatu taky trošičku faceliftoval. Tady dostala, ale je to takový designový prolisek a píšu si tam, kamoři poradí, si píšu vždycky datum, kdy jsem ten šrám dostal, tak to bylo 12.1. Ale ty tam máš, Honzo, dost věcí v autě vlastně, že? Protože my jsme vyzkoušeli fintu od mého dědy a nakoupili jsme patníky a pytle se štěrkem. Já tam teda nemám teďka, jeden tam mám vlastně, že? Nebo dva. No, respektive, ty jsi první nakoupil, kámo, patník, pytel. A zjistil jsem, že to je moc. A že to nejede vůbec. Tak já jsem ti ukradl ten patník, který má 60 kilo. Jo. A teď ještě, když jsi se díval, tak jsem ti vzal jeden pytel toho štěrku, co má další 25. Okay. Takže ty máš teďka 50 kilo v kufru a já mám 85. Víc, ne? Jo, ne, 80, jo vlastně 85. Takže já doufám, že to pojede mega trošku. Mega to pomůže hlavně, fakt. I v žigulu, když dáš prostě ty pytle, tak to je mnohem lepší. Protože žigul je třeba extrémně lehký vzadu a ten nejde vůbec. Takže jsme to do Miat zkusili taky, ale když to narvu úplně plné, tak to sotva jde na dvojku na těch braníkách. Jako takže... jo, ale když se zahrabeš, tak vyjedeš. Jo. Bez toho nemá šanci vůbec. Já jsem zvědav, kde tady. Vy víš, že chtěl říct předem, že Lukáš si koupil nové braníky na Miatu. Takže mu to jede úplně jinak, protože já jsem našel na garáži, kámo, 4 staré gumy, co mají 10 nevím, let. Ale máš patník. Mám patník. Máš patník. Ale to není to. Ne, tak. To není to stejně co braníčky, kámo. Tak jdeme to vyzkoušet? Jdeme jezdit. Ještě než se rozjedeme a ukážem si trošičku trať, je to hodně úzké a hodně jakoby takové klikaté, ale Miaty, protože já jsem si sem nechtěl dávat hydru, a Miaty to mají tak skvěle udělané, že když si vytáháš lano vod na ručce, tak tady máš 10. Jenom si tady dáš a pěkně si to utáhneš. Já jsem tam ani nedával plast a vždycky, když mi dojde už lánko, tak si natahám a zase mi to funguje. Je to taková fintička Miaty. Co, jdem to projet? Můžeme. Je to fakt uzoučké, ale o to bude větší sranda. Jako rozhodně se tu nedá předjíždět nebo nic takového, to nepřichází v úvahu. A tahle zatáčka je extrémní let. Jakože extrémní. No a tady odsaď to potom, je to spíš taková sranda, ale tak je to u baraku. Říkáš mi, že se budem svést. Tady to navážeš sem, tady se hodíš pěkně esičko. Tady dáš to 80. Gumy. Tady dáš to 80. Vyletíš zpátky. Tady to nastřelíš. Dáš esíčko. Je to tu dost pobité, ale lepší než nic. No a tady dáš takhle dlouhou a navážíš to zpátky na rovinku. A na rovince ti čeká taková šikana z pneumatik. A konec. Takže zkusíme si to zajezdit. Je super, že nemůže nám tady vyjet žádné auto, protože jsme tady na uzavřeném placku a je to tu prohlédnutá trať, takže si můžeme zajezdit. Ale je to tak optimál podle mě na Miatu, jako se 46, podle mě by to tady byl boj. Já tam nechci! To je grip na předek, kámo. Já tam mám dost grip. Nemáš tam grip. Ty ne, to máš moc už? Kámo, já už to mám moc, tam já to nechci jet s tím. Tak to hoď, tahoj tady do boku. OK. A jdeme si to zkusit? Pojďme na to. We'll be right back.
Ajajaj. Ne, to je dobré, to je ta v pohodě strana, kámo. To se nic neděje. Tak kámo, jdeš pomalu, tak já za to nemůžu. Kámo, já nemám nové vraničky. Promačku z mý dveře, Honzo. Ukáž? Yes! To jsem chcel! Momentálně scháním dveře na Miatu v červené barvě, kdyby někdo měl. Já prosím ve stříbrné barvě. Jelaz mi po autě. Ve stříbrné barvě prosím blatník, dveře a vlastně všechno. Hej, nebudu jim říkat, že se chodám škaredě k Miatě, kamo. Pane se, co jsi mi udělal a ještě mi lozíš po autě. Kamo, a udělal jsem ti něco, jak jsem dělal tohle zl, dívej. Nemáš tam vůbec nic. Já bych jenom chtěl říct jednu podstatnou věc. Spousta lidí říká, že s tou Miatou jezdíme až moc hodně, ale já bych tě chtěl uklidnit v tom, že ten motor, co tam je, tak žere víc, než, víc oleje než benzínu. A já jsem to Miatu koupil fakt za jakoby extrém low budget. Je to tak, Honzi? Úplně, jako oproti cenám Miatu jsi to koupil úplně za nic. A hlavně, jako třeba co se týká mojí Miaty, mě je její líto. Já jsem to nekoupil za pár peněz, já jsem měl fakt rád. Stalo se ta první nehoda, já jsem ji nechtěl. Stala se prostě a teď už vím, že to auto budu přestavovat celé dokupy v létě, motor ven, nalakovat motorák, celé auto, takže teď už je to jedno. Co se stane už teďka, tak už se potom prostě v létě opraví, já ji budu dělat celou odznova. Byla i zrezlá, takže ji budu muset vyvařovat, takže u mě vlastně toho taky moc škoda není. Jako upřímně, já jsem vlastně Han chtěl kupovat za 30 000 rozbitou, že? Jo. Úplně zbořený zadek. A já vím, že to bude zdi šíleně a budeš si říkat, kde to zase sehnal, ale já jsem ji koupil ještě po 30 tisíc a ve své podstatě jsem na ní jenom dal nový filtr a olej. A ale toho oleje tam dávám hodně. A krydlo, ne? Či tam bylo? A krydlo, hej, toto bizarné krydlo. Tady to krydlo jsem tam koupil vyloženě z recese a to bylo k tomu autu jako doplněk. Takže jsme ho tam dali úplně jen tak z recese prostě, protože to auto je zvenku takové kinder vajíčko. A paradoxně na tuhle trati je to úplně skvělé, kámo. Je to zábava, je to strašná zábava. Je to, jako, mě štve, že nemám grip. Vidíš tady, já to prostě zatáhnu a nemám grip. Ale... Máš patník. Mám patník. Vyjedeš nějak, nebo co budem dělat? Ne, musíme vytlačit moji Miatku. Honzo? Ještě mám další tvoj díl. Máš moje lipo? Jo, já to svařím. Nice. Já to svařím. Hej, kamo, nic mě nemrzí, ale to lipo mě mrzí strašně. Dívej, já? Co jsi udělal. A čím, kde jsi to našel? Ne, toto jsi spravil ty, to bylo v zakrutě. Lukáš, dívej, co jsi udělal. Ne, ty jsi totiž vyskočil na ty pneumatiky tam, kam. Přestalo nám sněžit, takže si můžeme sundat střechu. To je nejlepší. Jdeme se bát na Škody. Ajajajajajaj. Kámo, máš kus mojí Miaty na svojí Miaty. Ale dívej, jak jsem to krásně trefil. Blatník je dobrý. Kdyby někdo měl dveře na Miatku, tak beru. Jaj. To se vyklepe ještě. Jo, asi jo. A to zrcátko co? Aha, opraveno. Přední narazník? Ne, však drží. Já bych to nenazval, že drží, ale... Tam je taky cvuček, který toho zasvěl. Tak. Podle mě bys se na to mal nalět tu vrátcu vodu zase. Ne, tak ne. Ne? Když tak buď tak, nad tím. Rovno na svou mě. Nad tím, tak. Hej. A akorát na to už to moc nefunguje. Tak no? Vzhledem k tomu, že mi to můj kamarád Honza Demlík, ahoj Honzo, tím se zdravím, mi to zbořil. Nevadí, jedem dál. Říká, jo? Já jsem ho chtěl teďka malem zbít, protože mi malem nabora do Miaty. Ta Miata zrezne! Kámo, já jsem to úplně plný... Dívej si na to! Oh. Ne! Hej, Lukáši, to zrezne ta Miata! Prosím. Já mu pomůžu, že? A jo, no. Hej, není to teď lepší? Jak je tam ten sníh? Je, že? Jakože upřímně, spousta lidí, nebo spíš jsou takové dva typy lidí, podle mě, kteří mají rádi Miaty a nemají rádi Miaty. Já jsem, ne že si to dělal srandu, je to prostě jako kinder vajíčko. A když jsem dostal do ruk tady tuhle, tak jsem tomu upřímně přišel na chuť, protože to auto funguje jezdecky úplně skvěle. A baví mě strašně moc. We'll be right back.
přišel čas na dotažení rukávu. Já si dotáhnu ruční brzdu. Ahoj. To projedu? Jo. Okej. Úplně skvěle, teď funguje ten ruka. Tady to extrémně klouže, ale jakože extrémně. Tady má tam jato tak 6000 koní podle mě. Yes! To mě baví ta novinka extrémním způsobem. Zatáčka o 6000 koní. Tím, jak je tam míra ta malá, tak ona se tu všude vleze, to je úplně skvělé. A tohle je nejlepší. Já nevím ani, na kolik se tu rozjedem. 60, ok. Tadle mě fakt baví. Ne, nenechám ho tu, jenom to objedu jednou dokola. Ale pro něho přijedu. Já si myslím, že dnešního šílení už stačí dost. A bylo to skvělé. Já jsem strašně rád, že jsme se zajezdili. No. Nebudu lhát, ty miatky dostali trošičku, ale... Tak co ty máš? Lipo? No, já mám lipo. To není tvoje vina výjimečně. Jak výjimečně, kamo? A ten zadek, který byl zbořený, tak šel krásně vytáhnout ven, teď už nejde, protože jsem mu dal druhou ránu. Takže teď už jako... Já taky nemám lipo. Ty jsi ho nikdy neměl, Lukáši? Ale já ho to nemám proto, protože jsem ho neměl, takže já jsem v pohodě vlastně. Ale ne, tak... Takže jsme se jezdili opatrně, ale... Oh, promiň. To je v pohodě, ne? Ale to za to může Ford Emblik. Ne, to dáme dokupy. A ten narazník byl stejně už, on je rozpraskaný na obou stranách i od původního majitele. Tohle teda udělal Demlík a druhou stranu udělal bývalý majitel ještě. Ale ty dveře, no, pokud by někdo měl dveře, tak je rád vemu, protože, jak jsem říkal, ta Miata sice teďka není úplně v ideálním stavu, ale chceme z ní udělat hezké auto a já věřím, že se to povede. Protože to podle mě byla nejlevnější Miata v celé střední Evropě. Ne, týpek kámo točí na YouTube projekt. Čech? Vlastně Miata jo, za 18, ale ona je úplně totálně zrezla. Jako to tvoje, kámo, byly Prahy a nosníky a jako chycené, nebylo to jenom chycené, tak strašné, no. Jako koroze není tak špatná, motor žere víc oleje než celá Miata benzínu, ale s tím jsme do toho šli. Udělá se hlava, dobré. Jo, to bude super auto, já se na to těším. Každopádně, díky, že jsi díval na tohle video. Pokud chceš nějaké další video s Miatama, tak klidně napiš do komentářů pod tohle video a třeba zase něco vymyslíme. Já už radši ne, kámo, já to auto mám už moc rád. Já ho mám taky rád. Já paradoxně jsem to říkal, Honzo, když jsi seděl vzadu v autě. To auto jezdecky je podle mě super a hlavně poměr cena výkon je dobrý. Ano, výkon, ono to výkon nemá, ale jako poměr cena a jízdní vlastnosti jsou skvělé. Je to kinder vajíčko, trošku se v tom bojíš, ale když se v tom fakt svezeš i na asfaltu, i na sněhu, tak to funguje skvěle. Teďka tu byl Kuba, že pila za mnou na víkend. Byli jsme se projet a on z toho auta byl uchvácený. Paradoxně i Ment tu byl, který se mi tam úplně nejvíc smál. A
říkal, že to je dobré auto, jezdecky, jezdecky. Jo, no tohle je prostě Kinder vajíčko stezka, takže mně to přijde hrozně malé a... Je to malé, to je super, to je to nejlepší. Ale v tom máš strach, chápeš? Kup si rollbar, nebudeš se bát. Budeš, prostě je to maličké. Ale... Je to skvělé řidičky, mě to fakt baví. Musel jsem si teda dát menší volant, protože jsem si šuchtal rukama o nohy a sedačku už se ani víc nemůžu posunout dozadu, ale jo, je to sranda a myslím si, že si to auto necháme. Takže ještě jednou díky moc a vidíme se u dalšího videa. Zatím, čau! Čau. If you're whipping up work, digging up dirt, or you're in a murk, or you're doing bird, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live, but you learn.